A na přípravní základně se nám připravou kluci z Krče, Krčská dvojka. Takže Rudolf Hof na základně a Krčská dvojka na přípravní základně. Takže koukám, Rudolf Hof nastartoval svoji mašinu a za chvíličku rozběhnou svůj požární útok. Nekompromisní rozhodčí ještě kontroluje. Vyhání pěkně kluky a za malý okamžik bude odstartováno. Takže kluci z Rudolfova dokončili svůj požární útok časem 19.47, průběžně 9. místo, pokus platný. A na základě se nám připravoval kluci z Krče dvojky. A na přípravných základně můžeme sledovat Lišov B. Krčská dvojka běžela i včera v Křenovicích, kde obsadila 4. místo za čas 18.57. Krčská dvojka tady minulý rok dokončila svůj požární útok časem 26.26. Letos jsou zatím průběžně na 11. místě do 5 soutěžích a jejich nejlepší čas byl 18.3 ve Srubci. Krčská dvojka ještě běhá o pohár hasičů okresu Písek. Je zatím průběžně vede. Tuto soutěž vlastně kluci vyhráli 2 roky zpět. Takže jsou dvojnásobní vítězové pohárových soutěží okresu Písek. Letos útočí na 3. vítězství v řadě. Což se zatím ještě nikomu nepodařilo. Kluci z Krčské dvojky tvořili i kostru pro krajské kolo v požárním sportu, kde vlastně Krč obsadila 2. místo už 3. rok za sebou, když zatím stále nestačí na Pikov, který suverénně vždycky vyhrává. Ale letos jsme se Pikovu přiblížili už na krůček. Takže vlastně tady v Krči máme vlastně druhý nejlepší sbor v Jihočeském kraji, co se týče požárního sportu. Jdem, rozvěsíme ho, tady ho dáme. Vylej hadici a to budu dělat.
Za půl minuty. To je spalný, je to na těch, kde je ta skála. Takže krtská dvojka se nám pomalučku dokončuje svoji přípravu na základně. Za chvíličku odběhnou kluci. A doufám, že trhnou ty Žernovice. Že budeme mít novýho lídra. Dnešní soutěž zatím vedou průběžně Žernovice před Holašovicema a Lišovem. Takže krtská dvojka na startovní čáře. Pojďme fandit domácím borcům. Máme tady opět platný pokus. Čas 18.94. Průběžně sedmé místo. Na základnu nám se připravují kluci z Lišova B. Kluci z Lišova B tady minulý rok neběželi. Průběžně jsou na 21. místě v letošní české hasičské lize. A minulý rok skončili na 14. místě se ziskem 57 bodů. Kluci z Lišova běželi i včera v Křenovicích a jejich útok nedopadl asi pod jejich představ, když dokončili požární útok časem 36.85. Uvidíme, jestli se klukům podaří dneska lepší útok než včera. No a na přípravný základně se nám připravuje Záboří. Mezi Krčí a Záboří tady funguje taková hodně velká rivalita. Porážíme si navzájem majky. Tím to začíná. Končí to tím, že v Záboří jsou potom nás naštvaný. No ale zase na druhou stranu je to takový náš místní žlutý mor. A máme rádi kluky ze Záboří. Svým způsobem jsou úplně vynikající. Akorát celý člověk musí dostat pod kůži. Takže na přípravný základně máme Záboří, Učíčenic. A na základně se nám připravuje Lišov B.
Takže na základně se nám připravuje Lišov B a na přípravný základně je Závoří. A když vydržíte, tak vám povím i potom hezkou pohádku. Že kluci přes problémy na pravém proudu dokončili svůj požární útok časem 29.75. Na základnu se nám připravou borci ze Záboří u Číčenic. Kluci ze Záboří minulý rok tady dosáhli času 41,99, což nebylo určitě podle jejich představ tak, jak by si přáli. Podle našich představ to bylo úplně vynikající, ale kluci ze Záboří minulý rok bojovali s našima klukama v pohárových soutěžích o pohár hasičů okresu Písek, kde skončili čtvrtý se ziskem 174 bodů. A klukům ze Záboří bych chtěl poděkovat ještě za dar, který poskytli někdy předloni našemu sboru v podobě praporu. A jak všichni víte, tak před krčí za krčí někde chcípla kobyla, ale nikdo to neví kde. Ale Zabořáci nám to určitě objasní. Chtěl jsem vám ještě říct takovou jednu hezkou pohádku mezi krčí a Zabořím. Taková hezká cesta vede, teď už je opravená, ale kdysi dávno byla díratá, špatná. Ale kluci ze Záboří jsou hodně pobožní, jezdí vždycky do kostela. No, radši to dál nebudu rozvádět. Budeme fandit klukům, ať dnešní útok dopadne lépe než minulý rok. Ještě bych podotknul, že kluci ze Záboří v roce 2013 vyhráli soutěž Hasič roku, kde vlastně získali dotaci za jejich akci, která jsou Zetory. Takže kdybyste příští rok chtěli, tak přijďte se Zetorem do Záboří navrch utkat se v soutěžních disciplínách, které tam Záboříci pořádají. Takže Záboří vládnou Zetory, v krči hasiči. Kluci z Lišova B dokončili svůj požární útok. Na základě máme kluky ze Záboří. A na přípravné základně se nám připravují kluci, ani nevím odkud.
Na přípravný základně se nám připravilo kluci 100 dně. Že kluci už koukám, že budou na základně za chvíličku končit. Rozhodčí je kontroluje. A je to tady. Vždycky bývá, nastartuje se mašina, běčko se pomalučku zasune. A rozhodčí si to vždycky pohlídá. Tak pojďme fandit. Kluci ze Záboří na startovní čáře. Máme tady výsledný čas kluku ze Záboří 22:56, průběžně 15. místo. Na základnu se nám připravujou kluci 100 dně. Na základnu se nám připravujou kluci 100 dně a na přípravné základně můžeme vidět paseky. Dně, je to okres České Budějovice. Včera v Křenovicích skončili na 14. místě v časem 20,63. Minulý rok tady vlastně v Krči nestartovali. Tak vidíme, jakou laťku si tady pro Krč nastaví.